ještě. No ještě trošku. Je to stačí určitě. Co robíš, bude apci? Ne. Ne, jenom na hrně. Já se začátečím. Tady ho mám, ale to může. A to dole apci nemám. To ne. Nejdřív se musí dát pátek citrónu. To bude tvoje metku. Ne, je lepší, jenom si mějš. Ne, je to ne, ale je to prostě, jak je to dobrý. Ono to je, chápeš, to je mňámka, to je prostě dobrámka, to je prostě láska, ale na to šlo, jak to. No ta, co je úplně vlejo. Je to hezký. Tak tam lupnu, dám to tam. Ne, takhle na to jenom. Teď na to přijde sůl trošku jenom, že jo? A tohle ten obsy. Ještě ne, teprve to tam přijde. Ono je to takový prostě, že se člověk brindá, no. Aby se toho nebál, no. Hlavně půl hodin mě řekl, jak mám pivo. Popni to sebe, vole, panáka, a zajíš to citrone. Fuj, tohle je hrozný panák, tyhle. Já to nebudu pít zapálený. Jak se tak prostě to nehoří, ne? Já to nechci. To je hnus.